Jste slyšeli písničku Anoinka Vejtenin, což je o člověku, který jo, si, díky. Když je mladý, tak si připadá pořád. Cože? Je to o člověku, který si připadne, když je mladý, nahlas, tak už si připadne starý. A další písnička, kterou vám zahrajeme, se jmenuje Illumination. Já bych prosil moji rodinu, aby se dostavila na parket, vole. Jo, je to cizím jazykem. We'll be right back.
Life on their cost, v překladu znamená zemřít pro její klienty. Další písnička vznikla kdysi dlouho. Thank you.
Tak, povolíme. Další písnička nese název Stranded Inside. Yeah.
Vy si určitě rádi poslechnete, ne? No to jednou pan DJ skončil v Praze na hlavním nádraží a byl tam jeden bezdomovec, tak si zauvažoval, jak je krásný jeho život a napsal tam písničku. Další písnička se jmenuje Bam a nech to půjde. Panoptikum sní, je teda výjimečně o nás v češtině. Jo, my umíme i česky, je to fakt. Umíme i česky. Je to takový leplové, jak vypadá. No a tuto písničku jsme natočili teprve dnes, speciálně pro vás, premiéře, jak ji tady zahrajem, tak doufám, že se vám bude líbit. Nacvičili. No, nacvičili, když tak se omlouváme za případné chyby. Takže, panoptikum smění.
Choice, but majority outcast. No need to judge.
dance alone down in the dark. Předvíhá, on bych chtěl pozakončit s ním. Fantastic, I'm gonna keep fighting, man.